Dámy a pánové, dneska vás vítám u dalšího videa z Minecraft série druhý díl a chci vám představit, trošku jsem hrál za kamerou, tak vám představuju, že to už není naše území a že už to je tady nahoře, tady mám furt campfire a už je to tady někde mám psa, tady je pes můj. Tady jsem taky sehnal za kamerou a tady je vlastně taková deska. To budeme dnešním díle budeme se o to starat, budeme kácet nějaké stromy, pokud nám vyjde čas, anebo pokud nám vyjde dřevo, tak nebudeme kácet. Takže já si tady už vezmu věci a stavění a můžeme začít. Tak. Dva. Začneme zase stavět něco obrovského, ať máme kde vlastně bydlet, protože jsme opustili to. Jeden den jsem se tady ztratila, pak jsem umřel tady na creepera a zase jsem získal toho psa pak, když to mi nevadilo. Takže jsem umřel a i jsem získal psa. Tam to je ještě nedodělaný, nedostavěný. Protože ještě jsem neměl na to hlínu a nemám na to teďka čas. Tak já dneska budeme rozšiřovat tuto platformu, možná tady přidáme plot, aby jsme vlastně nemohli padat. Tady mám vstup, tady mám sklad a tady mám postel. A nahoře mám ještě čestku, tam je prázdno, tady je taky prázdno. Tady je prázdno a tam už jsou věci nachystané. Takže vlastně nemám žádné věci, jak zlepšovat víc ten barák, takže zatím začínáme dřevem. Tady možná bude něco dál, ale tady mám větší prostor. Tak, skvělý. No, mám dalšího vlka, už nemáme kosti. Že nezabijím jako v noci. Já jsem se ztratil, jak jsem říkal. Byl jsem tam u té jámy, jak je tady. Tam jsem dotěžil strom a říkám, kde to jsem. Já jsem byl jen tady někde. A nevěděl jsem, kde jsem, tak jsem šel tam, někde tam. A nedošel jsem tady. Protože mě zabili zombie. A pak skeletoni, pak ty skeletoni a zombici naraz a pak ty creepsy. Tak. 19, já to zkraftím rychle, ať máme hodně času ještě. Možná si tady uděláme nahoře farmu, nikdy nevíš. Tak. Tady mám asi dvě. Skvělý. Vás taky 22. Já jsem málo spadl. Poklopy, to nechci tak, ale chci to zase na druhou stranu. Tak. Nemůžeme dělat taky patro, ale zatím to tam nebude. Bude taková menší vyhlídka, že kde co je. Tak
teda tady je skrytý místo. A když tam nebude, a skvělý, what? Tam bylo prase a zmizlo hnedka. What ty vole. To ne. No, tak. Psa máme furt dole. Já už je nahoře. Pojď. Pojď za mnou. Stejčík, pojď. Pojď, ne. Já tam nechci, abys byl na kraji. Spadneš a co? Umřeš. No. Tak. A jsem lišky. Můj pes neotočí na nic, dokud mě něco nekousne. Nehejtve. Tak já dám tady k té peci. Tak jsi skvělý. To tady jdu dělat. Že dnešní den nás čeká hodně práce, jak jste mohli vidět. Můžeme se dodělat tady to první patro, na to druhé patro, které je pod náma. A mohli bychom tady ještě nahoře udělat nějakou malou vyhlídku. Možná to prodloužíme. Kde se rozbila sekerka. Kámen, tyčky. Crafting. Musím si sekeru, půl. A schovám to zas do toho. Když se tam nic nestane. Mám zásobu masa, všeho mám zásobu, takže nemusíte se bát. Skvělý. Viděl jsem jeden takový strom, jak u mě. Vlastně takový velký strom jsem vytěžil. Dalo mi to 135 dřeva, to jsem vytěžil všechno za kamerou. Když jsem se ztratil, jak jsem se ztratil, tak se začalo stmívat, takže jsem neměl kde spát. A někde jsem tam poletoval na stromách tam. Někde tam je kopec. A hledal jsem, jestli nenajdu. Ale nenašel jsem. Ale mi to mohlo stačit. Zatím. Vezmu si 51 dřeva, uhlí a tyčky. Craftím si to. Udělám si tyčky. Dělám si campfire. Tak. Ten položím asi někde tady. Někde to nebude vadit. No. Bych si mohl dát nějaké oblečení, tak. Uhlí, tyčky můžu dát zpátky. Ne, tyčky jsem si měl nechat. Dělat půl, takže to dojdu. A takhle nám to bude stačit. Bum. Máme zatím na 18. Čili 2 tyčky, 4 dřeva. 2 tyčky, 4 dřeva. Takže teďka budu mít na 16. Ne, to nechci. 16, ne, 12. Můžu počítat. Pojď. Tady už začíná být tma, tak já se vysmím. Můžou mi tady ještě víc monstra. Si neměl udělat torčky. Tak jdu si udělat torčky. Dám si aspoň pár torček. Tady. Než dám bum.
osvětlím to tady, ať se tady nemůžou spawnovat monstra. Tak. A myslím, že světla máme dost. My jsme to měli začít ohraničovat. Doufám, že mi to bude stačit. Takže já víš. Tak pojď, skvělý. Spěka, ještě 2 strany. Když tady, potřebujeme další. Tak, tady tyčky. 18 spotů by mohlo stačit. Tak doděláme toto a si ukončíme video, protože už tady nahrávám docela dlouho. Takže